Zdravím vás všechny a vítám vás u dalšího dílu pořadu Trenýrkárna. Pokud máte rádi náš pořad, dejte odběr, palec nahoru a taky ten malý zvoneček. Pokud vás zajímá, která značka za měsíc prosinec byla v našem obchodě nejvíc vyhledávaná, jste tu správně. Ježíšek byl evidentně štědrý, protože zboží české značky Reprezent doslova zmizelo z pultu. Váš zájem se točil hlavně okolo pánských boxerek, trenýrek a dámských trenýrek a ponožek. Pojďme to trochu detailněji probrat. Boxerky značky Reprezent nabízejí vysokou kvalitu, stylový design a samozřejmě pohodlné střihy. Materiál je složený z bavlny a elastanu, který zajišťuje pružnost. Na dotek je materiál velmi příjemný a jak si sami můžete všimnout, vzhled nemá chybu. Vybrala jsem pro vás tyto tři modely, protože ty u vás v prosinci zabodovaly. Trenýrky Reprezent má v šatníku snad každý moderní muž. Je to taková klasika na trhu. Trenýrky jsou vyráběny ze 100% bavlny. Materiál je trochu hrubší, ale to je u trenýrek normální. Guma je pružná, takže nehrozí žádné otlačeniny kolem pasu. Nejzajímavějším prvkem trenýrek je rozhodně vzhled. Líbí se mi, že pánové mají velmi bohatý výběr. Mohou sáhnout po klidnějším vzhledu, jako například jednoduché kostičky, nebo naopak zvolit zábavnější styl. Víte co? Podívejte se sami. Pro dámy je trochu užší, ale rozhodně originální. Fakt se mi líbí, že potrhuje ženskost. A taky detaily, jako například krásně zdobená guma. Materiálově jsou trenýrky stejné jako pánské. 100% bavlna. Ale barevně a střihově jsou logicky přizpůsobeny ženám. Nejvíce mě zaujaly tyto. Ponožky. Materiál je kombinací česané bavlny, polyamidu a elastanu. Některé ponožky jsou na dotyk jemnější, což je příjemné hlavně v létě. Ostatní ponožky jsou spíše pevnější až hrubé, takže skvělá volba pro chladné měsíce. S ponožkami mám vlastní zkušenost. Mají super střih a člověk se díky nim cítí jistě. Vybrat si můžete barevné možnosti. Já osobně preferuji bílé. OK, milí diváci, teďka už víte, jaká značka za měsíc prosinec zabodovala. Co si o značce Reprezent myslíte? Máte s ní zkušenosti? Napište nám to do komentářů. Pokud máte rádi náš pořad, dejte palec nahoru, odběr a taky ten malý zvoneček, aby vám neuniklo další video. Můžete nás sledovat na Facebooku, Instagramu anebo si přečíst náš blog na www.trenýrkarna.cz/blog. Cože? To už je konec? Budu se na vás těšit zase u dalšího dílu. Pa!